Vysoko nad městem, na štíhlém sloupu, stála socha šťastného prince. Princ byl celý pozlacen tenkými lupínky ryzího zlata. Oči měl ze dvou třpitných safírů a na dílci jeho meče plál veliký rudý rubín. Sklízel ovšem velmi mnoho obdivu. Je krásný jako větrná korouhvička, poznamenal jeden městský konšel, který si přál získat pověst člověka s uměleckými zálibami. Jenže není tak užitečný, dodal, neboť se bál, aby ho lidé nepokládali za nepraktického. A to on věru nebyl. Vypadá zrovinka jako anděl, řekli děti ze sirotčince, když ve světle nachových pláštěnkách a čistých bílých zástěrkách vycházeli z katedrály. Jak to víte, pravil učitel počtů, vždyť jste anděla nikdy neviděli. Ale ano, viděli, ve snu, odpověděli děti. A učitel počtů se zakabonil a zatvářil se velmi přísně, protože byl proti tomu, aby děti snili. Jednou večer letěla přes město vlaštovička. Byl to on, vlaštováček. Jeho kamarádi odlétli už před 6 týdny do Egypta, ale on se opozdil. Letěl celý den a k večeru dorazil do města. Kde pak se uložím na noc, řekl si. Doufám, že mi ve městě něco přichystali. Pak uviděl sochu na štíhlém sloupu. Tamhle se uložím, zvolal. To je pěkné místo a je tam dost čerstvého vzduchu. A přistál právě u nohou šťastného prince. Mám zlatou ložnici, řekl si tichonce, když se rozhlédl. A chystal se jít spat. Ale zrovna, když schovával hlavu pod křídlo, spadla na něj veliká kapka vody. To je ale zvláštní, zvolal. Na nebi není ani mráčku, hvězdy se třpítí docela jasně a přece prší. Pak spadla další kapka. K čemu je socha, když nechrání před deštěm, řekl si vlaštováček. Musím se poohlédnout po nějaké pěkné střížce nad komínem a rozhodl se odletět. Ale než rozepjal křídla, spadla třetí kapka. Vlaštováček pohlédl vzhůru a spatřil... Ach, co to spatřil? Šťastný princ měl oči zalité slzami a slzy mu stékaly i po zlatých lících. A tvář měl v tom měsíčním světle tak krásnou, že vlaštováčka zaplavil soucit. Kdo jsi? Řekl. Jsem šťastný princ. Tak proč pláčeš? Ptal se vlaštováček. Vidíc jsi mě málem utopil. Když jsem byl živ a měl jsem lidské srdce, odpověděla socha. Nevěděl jsem, co jsou to slzy. Vždyť jsem žil v paláci Sanssouci, kam nemá přístup zármutek. Ve dne jsem se bavíval se svými přáteli v zahradě a večer jsem zahajoval tanec ve velké dvoraně. Zahrada byla obehnána vysokánskou zdí, ale já jsem neměl nikdy chuť se zeptat, co leží za ní, když všechno kolem mne bylo tak krásné. Moji dvořané mi říkali šťastný princ. A jsou-li radovánky štěstím, pak jsem dozajista šťasten byl. Tak jsem žil a tak jsem zemřel. A teď, co jsem mrtev, stojím tady nahoře, tak vysoko, že mohu přehlédnout všechnu hanebnost a všechnu bídu svého města. A ač mám srdce ulité z olova, nemohu se ubránit pláčí. Hleďme, tak on není samé zlato.
řekl si Vlaštováček jen tak pro sebe. Byl příliš zdvořilý, aby jakékoliv osobní narážky pronášel nahlas. Daleko odtud, pokračovala socha, daleko odtud v malé uličce stojí nuzný dům. Jedno okno v něm je otevřeno a za ním vidím ženu sedící u stolu. Má hubený, ustaraný obličej a ruce drsné, červené, celé pobodané jehlou, protože je to švadlena. Vyšívá mučenky na atlasové šaty, které si nejrozkošnější královnina dvorní dáma vezme na příští zámecký ples. V koutě světnice leží na posteli švadlenin nemocný chlapeček. Má horečku a chtěl by pomeranč, ale maminka mu nemůže dát nic jiného než vodu z řeky. A tak chlapec pláče. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, dones jí, prosím tě, rubín z jilce mého meče. Já mám nohy připevněny k tomuto podstavci a nemohu se hýbat. Mne čekají v Egyptě, řekl Vlaštováček. Moji kamarádi lítají nad Nilem po proudu i proti proudu a rozmlouvají s velikými lotosovými květy. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, řekl princ. Zůstaň u mne jedinou noc a buď mým poslem. Ten chlapec má takovou žízeň a jeho matka je tolik sklíčena. A šťastný princ se tvářil tak smutně, že se ho Vlaštováčkovi zželelo. Je tu sice velmi chladno, řekl, ale jednu noc tu zůstanu a budu tvým poslem. Děkuji ti, Vlaštovičko, pravil princ. I vyklovl ptáček veliký rubín z princova meče a drže jej v zobáčku vzlétl s ním nad střechy města. Letěl kolem věže katedrály, na níž byli andělé vytesaní z bílého mramoru. Letěl kolem paláce a slyšel zvuky taneční hudby. Na balkón vyšla krásná dívka se svým milencem. Jak podivuhodné jsou ty hvězdy, řekl jí, a jak podivuhodná je moc lásky. Doufám, že mi ty šaty na státní ples ušijí včas, odpověděla dívka. Poručila jsem na ně vyšít mučenky, ale švadleny jsou hrozně líné. Konečně dolétl k nuznému domu a nahlédl dovnitř. Chlapec na posteli se zmítal v horečce a jeho matka usnula, tak už byla unavena. Vlaštováček vklouzl dovnitř a položil veliký rubín na stůl vedle ženy na náprstku. Potom krotce poletoval kolem postele a křídly ovíval chlapci čelo. Už mi není tak horko, řekl chlapec. To mi jistě začíná být líp. A ponořil se do úlevné dřímoty. Pak letěl Vlaštováček zpátky k šťastnému princi a pověděl mu, co udělal. To je divné, poznamenal. Teď je mi docela teplo, ačkoliv je taková zima. To dělá ten dobrý skutek, řekl princ. A Vlaštováček o tom začal přemýšlet a usnul. Přemýšlení ho vždycky uspávalo. Když se rozbřeskl den, slétl k řece a vykoupal se. To je ale pozoruhodný úkaz, řekl profesor ornitologie, který šel právě po mostě. Vlaštovka v zimě? A napsal o tom do místních novin dlouhý článek, kde kdo ho citoval. Byla v něm totiž náramná spousta slov, kterým nikdo nerozuměl. Dnes večer letím do Egypta, řekl si Vlaštováček, a z té vyhlídky měl báječnou náladu. Navštívil všechny pomníky a dlouho seděl na hrotu kostelní zvonice. Kamkoliv přilétl, všude si vrabci mezi sebou cvrlikali,
to je nějaký vzácný cizinec. A tak se výborně bavil. Když vyšel měsíc, letěl zpátky k šťastnému princi. Mám ti něco obstarat v Egyptě? Zvolal. Jsem právě na odletu. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, řekl princ, zůstaň u mne ještě jednu noc. Mne čekají v Egyptě, odpověděl Vlaštováček. Daleko odtud na druhé straně města, řekl princ, vidím v podkrovní komůrce mladého muže. Je skloněn nad stolem pokrytým papíry a vedle sebe má v obyčejné sklenici kytičku usklých fialek. Má hnědé kadeřavé vlasy, rty rudé jako granátové jablko a veliké zasněné oči. Snaží se dokončit hru pro ředitele divadla, ale je mu příliš zima, aby mohl ještě psát. Nemá v krvu oheň a zeslábl hladem. Tak já u tebe počkám ještě jednu noc, řekl Vlaštováček, jenž měl opravdu dobré srdce. Mám mu donést jiný rubín. Rubín už bohužel nemám, řekl princ. Jenom oči mi zůstaly. Jsou ze vzácných safírů, přivezených před 1000 lety z Indie. Vyklovni mi jedno a zanes mu je. Prodá je klenotníkovi, koupí si jídlo a dříví na topení a dopíše svou hru. Drahý princi, řekl ptáček, to udělat nemohu. A dal se do pláče. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, pravil princ, udělej, oč tě žádám. I vyklovl Vlaštováček princi jedno oko a odlétl k studentově podkrovní komůrce. Bylo dost lehké dostat se dovnitř, protože ve střeše zela díra. Tou Vlaštováček prolétl a vnikl do komůrky. Mladík měl hlavu v dlaních, proto neslyšel šum ptačích křídel, a když pak vzhlédl, spatřil na uschlých fialkách krásný safír. Začínají mě oceňovat, zvolal. Tohle je jistě od nějakého velkého obdivovatele. Teď mohu dopsat svou hru. A vypadal docela šťastně. Příštího dne slétl Vlaštováček k přístavu. Posadil se na stožár ohromné lodi a pozoroval námořník, jak lany vytahují spod paluby veliké bedny. Hej, rup, křičeli při každé bedně. Letím do Egypta, volal Vlaštováček, ale nikoho to nezajímalo. A tak, když vyšla luna, vrátil se k šťastnému princi. Jdu ti dát s Bohem, zvolal. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, řekl princ, zůstaň u mne ještě jednu noc. Už je zima, odpověděl Vlaštováček, a co nevidět, to bude mrazivý sníh. A v Egyptě hřeje slunce zelené palmy a v bahně tam leží krokodýlové a líně se rozhlížejí. Musím tě opustit, drahý princi, ale nikdy na tebe nezapomenu a na přes rok na jaře ti přinesu dva krásné drahokamy v náhradu za ty, které si rozdal. Rubín bude rudější než rudá růže a safír bude modrý jako širé moře. Dole na náměstí, řekl šťastný princ, stojí malá prodavačka sirek. Upustila sirky do stoky a všechny jsou zničeny. Otec jí nabije, když nepřinese domů peníze. Proto holčička pláče. Nemá střevíce, ani punčochy, ani nic na hlavičku. Vyklovni mi druhé oko a dej je té holčičce,
ať jí otec nenabije. Zůstanu u tebe ještě jednu noc, řekl vlaštováček, ale oko ti vyklovnout nemohu. Vždyť bys byl docela slepý. Vlaštovko, vlaštovko, vlaštovičko, řekl princ, udělej, oč tě žádám. I vyklovl vlaštováček princi druhé oko a slétl s ním dolů. Mihl se kolem sirkářky a upustil jí drahokam do dlaně. To je ale roztomilý kousek skla, zvolala holčička a se smíchem utíkala domů. Vlaštováček se pak vrátil k princi. Teď jsi slepý, řekl, a tak u tebe zůstanu navždy. Ne, vlaštovičko, řekl ubohý princ, musíš odletět do Egypta. Zůstanu u tebe navždy, řekl vlaštováček a přespal u princových nohou. Celý příští den seděl princi na rameni a vyprávěl mu, co všechno viděl v cizích zemích. Vyprávěl mu o rudých ibisech, kteří stojí v dlouhých řadách na březích Nilu a chytají do zobáku zlaté rybky, o sfinze, která je stará jako sám svět a žije v poušti a všechno ví, a o skřídcích, kteří se na velikých plochých listech plaví přes široké jezero a ustavičně vedou válku s motýlí. Drahá vlaštovičko, řekl princ, vypravuješ mi o podivných věcech, ale podivuhodnější než vše ostatní je utrpení mužů a žen. Není tajemství tak velkého, jako je bída. Vzlétni nad mé město, vlaštovičko, a vyprávěj mi, co vidíš tam. I vzlétl vlaštováček nad rozlehlé město a viděl, jak se boháči veselí ve svých krásných domech, zatímco ubran sedí žebráci. Vlétl do temných průchodů a viděl bílé tváře hladovějících dětí, jak otupěle vyhlížejí do černých ulic. Potom se vlaštováček vrátil a vyprávěl princi, co viděl. Jsem pokryt ryzím zlatem, řekl princ. Musíš je odloupat, lupínek po lupínku, a rozdat mým chudým. Živí si vždycky myslí, že jim zlato může dát štěstí. Lupínek po lupínku odklovala vlaštovka ryzí zlato, až byl šťastný princ docela šedivý a bez lesku. Lupínek po lupínku odnosila ryzí zlato chudým a děti zrůžověly ve tvářích a smáli se a hráli si na ulici. Už máme chleba, volali. Pak přišel sníh a po sněhu přišel mráz. Ulice vypadaly jako ze stříbra, tak byly jasné a třpitné. Dlouhé rampouchy jako křišťálové dýky visely z okapů, kde kdo chodil v kožešinách, a kloučci nosili nachové čepice a klouzali se po ledě. Chudáku vlaštováčkovi bylo čím dál víc zima, ale prince nechtěl opustit. Příliš si ho zamiloval. Zobal drobty před dveřmi pekařovými, když se pekař nedíval, a zkoušel se zahrát tím, že mával křídly. Posléze však poznal, že umírá. Měl už jen tolik síly, aby ještě jednou vylétl princi na rameno. S Bohem, drahý princi, zašeptal, smím ti políbit ruku? Jsem rád, že konečně letíš do Egypta, vlaštovičko, pravil princ. Jsi tu už příliš dlouho, ale políbit mě musíš na rty.
protože tě mám rád. Neletím do Egypta, řekl Blaštováček. Letím do domu smrti. Smrt je sestra spánku, viď. A políbil prince Narty a spadl mrtev k jeho nohám. V tom okamžiku se uvnitř v soše ozvalo podivné prasknutí, jako by se tam něco zlomilo. To se to olověné srdce rozpuklo ve dví. Byl ovšem strašně krutý mráz. Příštího dne, časně z rána, kráčel dole po náměstí purkmistr v doprovodu konšelů. Když šli kolem sloupu, vzhlédl purkmistr k soše. Na moutě ten šťastný princ ale vypadá ošuměle, řekl. Vypadá opravdu, zvolali konšely, kteří vždycky s purkmistrem souhlasili. A šli nahoru, aby se na prince podívali. Rubín z meče mu vypadl, oči jsou ty tam a není už zlatý, řekl purkmistr. Popravdě řečeno, vypadá bezmála jako žebrák. Bezmála jako žebrák, řekli konšely. A tady u jeho nohou je dokonce mrtvý pták, pokračoval purkmistr. Musíme vážně vydat nařízení, že tady se ptákům umírat nedovoluje. A městský písař si ten podnět i hned poznamenal. A tak sochu šťastného prince strhli. Jelikož už není krásný, není už ani užitečný, prohlásil profesor umění na univerzitě. Potom sochu rozstavili v peci a purkmistr svolal schůzi městského výboru, aby se rozhodlo, co s kovem. Musíme mít samozřejmě jinou sochu, řekl. A měla by představovat mne. Mne! Volali všichni konšely a začali se hádat. Když jsem o nich slyšel naposled, hádali se dosud. To je ale divné, řekl dozorce dělníků ve slevárně. Tohle puklé olověné srdce ne a ne se v peci rozstavit. Musíme je vyhodit. I vyhodili je na smetiště, kde ležel také mrtvý Vlaštováček. Ten večer padal sníh. A jakoby sněhové vločky pokryly obě ty vzácné věci tisíci třpitných diamantů, když metelice ustala a na jasném nebi plul měsíc nad zasněženým světem.